Quatro bem aí, né? Nossa, tem muito prato só. Thank you.
Thank you.
Papa,
Thank you.
Grazie a tutti.
Okay.
Dávej na máhej hlavu, po modrým, a váhlej makovici, vole, no, tě vyhnal, vole. Vidíš, jak namachrovanej, vole, to, aby tě vyhnal z papřicí, vole. Co by si za zahrání okresní Třeboty. Myslím, že bylo to jí daleko, že jo?
Jasný, opravdu točí. Myslíte, paní, že ten fotbal klesnul oproti komunistům o 40-50%, takže tyhle kluci by si jeli za komunistům nezahrání vůbec. A zapadni to pořádně aspoň. Jo. A kam to dáváte? To dáváte trenérovi, kam to dáváte tu kazetu? Na YouTube. Na jejich stránky, celský. Jako celý fotbal, jo? Celý fotbal, jo? To musí všichni, ne? Každý tým. Jo, takhle, to já nevím. Každý tým, který jsou potřeba, musí natáčet, jo? A to je Čína řízení, to ani nevím. Pak vám to řeknu. Minutu, tu peš, ne? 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 Tu peš,
paráda. Hezký, ale. Dívej se na to. Je to učilý. Já bych měl ještě vedro, jsem se chtěla slyknout všechno. Přistup! Přistup! Zasušená! Jdi! Esa! Pojďte! Sontajk, píska. Teď je ještě 3 minuty. Pak ještě 3 čtvrtě hodiny, čtvrthodinová pauza. Takže půl 7. Nebo do půl 6. Jsem si dala včera v té Praze. Čekám pokuty. Jako dobytek. Ne, jako dobytek, jako idiot. Pražáci jsou kokoti. Až moc kde dostávám, vlastně až to nejde. Byla jsem nucena udělat někoho přestupku. Ale ježišmarja, to mezi jednosměrkama by to musela objíždět. A vytipovaný dvě ulice, který vím, že se tady dvě auta vejde, a ty absolutně neobjíždějí. Jenže mě navigace vedla cesta, na který jsem nebyla redivě. Je fakt, že jako navigace už nějaký párkrát dovedla tam, kamže jsem to nechápala. Přes Nejvícko. Nemám hodně tam. Jsem. A zvládli jste to? Je. Ta klinika, to je jenom mého hotel. Na rentgenu jsme byli úplně v luxusním zařízení. Nic neukázali, že to 40 tisíc měsíčně. Čistý plán. Segra byla na tom, na fotbale taky, na Ronaldovi, který to teče. Pana, tak malinký fotbal. Za ty prachy. A komu to je taky, až končí pak tu video, tak tu budou dopadat. Rada, rada, rada!
Tak jako, ale tady tu hlavu tam nikdo nechce. Když se pěkně zastavil, ale tam byl. To se nesmí, ale ještě odvyprávíme hrabalo mě včera. Já ti říkám, že by nebylo nic bezpečné. Tohle je osobní. Potkal jsem vás, kdy jste to vy? Jo. Jo, já jsem to viděl jenom dneska. Ještě někde. Jo, ale jestli s komentářem nebo bez komentáře. Pustá před kameru, pustáme to tamhle. Já už tě přešel, když jsem viděl ty první pohoči. Tak to ještě si řekl, že vám do toho hodně dostávají. To mu nabídli, protože my jsme se od něj táhli. Zábradlí mě tam deptá. Ty říkal? Ne, nepadá, ale tam vidím to zábradlí. To zábradlí tady to. Nějaký držák.
Sláva Bohu. Prasátka peněz.
Segrem říkala, že musela jít povinně na fotbal v Praze, nevím, co že tam hrála. Ronaldo. No, to bylo to Portugalsko. Jo, prý, to je herečka. Furta, tada, potka. To je asi předůle, jo? Vězí, ne? Žiži, a pojď už ale zapno! Pojď získat balón a jdeme hrát! Pojď dál, nevíš, jo? Pojď dál!
dopředu, dopředu, tady. Čaute. Vykrajši ten balón, tu prd. Podrágu, podrágu, podrágu.
Ale nemůžeš si nechat, ale nemůžeš si.
Yeah.
Pojď nahoru, zde, jdi druhé!
Nejtrpnější, nejtrpnější, to byl tak hrozný. Pořád, Josef!
No, to je to, nechápu, že budu. Já jsem to tak tady hrál s tebou. On byl s ním na bude to bude. Na to jsem si to na to jsem si to na to jsem si to na to na Jde mi nějaký písek, jak to znáte. No, pozor, směl, neodbírej to! No to je spoužeško, vrátka je vrátka. Ale on mi říkal, že vrátka je vrátka v kresinu, ona byl ve skáně. A ta ženská, ta horčíka, že to je spoužeško, nebyla zvrátka. Závislý na prvé. Mám to těžké.